Dobrý den. Vítáme vás opět ze závodu v Řepči. Já jsem Fred, za mnou stojí Gina a Kristy. Zároveň bych chtěl přivítat opět našeho kameramana Johnnyho, který je tady vzadu za kamerou, a dále naše víly, které umí i lítat, motýlové víly, Lauru a Kairu. Já jsem Laura. Já jsem Kajra. Děkujeme, vítáme. Dnes máme na programu trénink. Je to kvalifikační trénink a pokud se jezdci tímto tréninkem kvalifikují, tak se dostávají do hlavního závodu. Myslím si, že je to velmi důležité, aby se na tento trénink soustředili, byť nejde o hlavní závod. Chtěl bych vám tedy tímto představit naše jezdce. Je to Petr, Zdravím. a Rebeka. Rebeka bohužel ztratila někde přilbu, tak jí porota dovolila, aby jezdila tento trénink bez přilby. Tak se zkusíme podívat, jak jim to půjde. Tak, poprosím Ginu a Kristy, aby zaujali své pozice. Tak a zároveň Lauru a Kairu, aby sledovali, jakou jezdci dosáhnou techniku. Dále jsem ještě zapomněl, že zde máme našeho zdravotníka, který je tamhle vzadu připraven se zdravotním vozem a zároveň je schopen přepravit i nemocného koně. Tento zdravotník se jmenuje Honza. Vítáme tě, Honzo. Taky vás vítám. Tak, pojďme na to. Jako první pojede Petr. Au. Ano, vidíte, Petr překážku nezdolal. Musíme zjistit, jestli je v pořádku. Poprosím tě, Gino a Kristy. Petře, jsi v pořádku? Ano, je to dobré. Musím se akorát postavit. Tak. Zároveň bych poprosil, aby se Gina a Kristy ujali toho, aby se opět opravila překážka. Tak pojď, pomoct mě. Kristy. Tak. Zvedneme překážku. Děkuji vám, slečny. Tak a Petrovi dáme teďka chvíli pauzu. A připraví se Rebeka. Rebeka si musí dát obzvlášť pozor, protože, jak jsem říkal, někde ztratila helmu, zatím ji nenašla a proto jezdí bez ní. Výborně, zdolala překážky. Jde na druhý pokus. Čas vypadá, že bude dobrý. Rebeka vypadá velmi dobře. Tak poprosím Lauru a Kairu, jaký byl čas? Tak Rebeka dostala nejlepší čas a zároveň nespadla. To znamená, Rebeka je určitě kvalifikovaná. Petr musí opakovat jízdu. Ano, slyšeli jste to. To znamená, Petře musí se připravit na další jízdu. Rebeka mezi tím odjíždí do své stáje. A Petr se připravuje na opakovaný trénink. Tak. Připraven? Ano, připraven. To byl ale teda skok. Já se tady asi pletu, musím zmizet. A Petr jde na druhé kolo. Čas má snad lepší než Rebeka. Odrazil se, přeskočil. Další překážku zdolal. A doběhl. Zeptáme se našich porodců Laury a Kairy, jaký Petr dosáhl čas. Petr dosáhl čas o 2 vteřiny lepší
než Rebeka, nicméně oba splnili limit a proto mají možnost se zúčastnit zítřejšího závodu. No tak jste to viděli. Bylo to teda pěkně napínavé a zítra se budeme těšit na další závod. Zatím vám přejeme z Řepče pěkný den.